Hodně studentů mi říká, že Češi mluví moc rychle a oni nerozumí, co říkají. Chápu. Co s tím? Já jsem Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a mám pro vás 5 tipů, jak trénovat poslech. Protože trénink je cesta, jak začít rozumět češtině líp. Tip číslo 1. Začněte audii k učebnici, kterou používáte. Každá učebnice má audio. Vy posloucháte v lekci s lektorem. A pak doma posloucháte ještě jednou, dvakrát, 10krát. V učebnici vidíte text, můžete číst a poslouchat. A potom zavřete učebnici, posloucháte ještě jednou a opakujete. Tip číslo 2. Když se učíte nové slovo a nevíte, jak se vyslovuje, můžete použít aplikaci Forvo. Napíšete slovo, které potřebujete, Forvo vám ukáže audio. Vy posloucháte a opakujete, abyste slovo fixovali. Tip číslo 3. Chcete vědět, co je v České republice aktuální, ale nerozumíte rádiu nebo televizi. Máme na YouTube krátké české zprávy pro studenty češtiny. Každý týden jeden krátký monolog, pomalu, a když potřebujete, můžete vidět text. Tip číslo 4. Poslouchejte taky další audia nebo videa, například na webu Čeština do práce. Najdete tam krátké praktické dialogy, video a text. Posloucháte a čtete text a pak posloucháte bez textu a opakujete. A ještě jednou. A ještě jednou. Tip číslo 5. Čtete rádi. Pak kombinujte čtení a poslech. Máme adaptované knihy pro studenty češtiny pro cizince. Vyberete si úroveň a knihu. Pak čtete příběh a posloucháte, protože většina adaptovaných knih má taky audio. Chtěli byste víc tipů na trénink poslechu? Pak se podívejte na tenhle link, kde najdete dalších 6 tipů. A hlavně, nebojte se a mluvte s Čechy. To je ten nejlepší trénink. Hodně úspěchů!